Zdárek párek lidí, já vás vítám u dalšího videa z pořadu PMPlayX, jsme jmenuji Marty a dneska tady máme další partiček na hru Dirt Rally. Takže minule jsme vlastně jeli Monte, dneska nás čeká šampionát v Německu. A v Německu se mi jezdilo vždycky dobře, tam to nebylo nikdy špatný, protože je to převážně asfalt a jsou tady docela v pohodě i cesty. Takže asi takhle. Myslím si, že tady s Minim to bude sranda. Každopádně přišel jsem na to, že fakt jde změnit liveryska. Takže jsme změnili liveryšku. Půjdeme teďka takhle. A prčíme to. Tak já dneska zkusím je s čtyřma pohledama, ať to mám trošku zajímavý. První si dáme tenhle ten. Oho, retardéry. Bezpečnost, bacha na to. Přesně jsem věděl, že to tam nahulím, shit. Tak tady máme krásnou vracečku, takže bohu. Come on. Minim teďka vypadá líp. To je hezčí to na mě, to je fakt. Tady do toho musíme dát všechno. Takže jak jsem říkal, ježiši, předokolka, ty kráso, no tak to jsem podělal úplně zbytečně. Oh my god. Tak to ne. Ježíš Maria, musím dát bacha na to. Teďka se to zachovalo úplně tak prostě, jak by mělo. Takže je to dost reálná věc, ale ztratil jsem úplně neuvěřitelně moc času, úplně zbytečně. Což byla dost škoda. To je dost škoda, nebyla to jako jo, 4 vteřiny to je zbytečně moc. Každopádně to zkusím doznat teda v další rally, no okej. Okay. Tak. Teďka nás čeká nemilá zatáčka. Tady jsou hlavně nebezpečný ty šutry, protože o to se dá dost hodně zničit auto. Ještě někdo neostražitej. Takže tu pocho. A co se týče minulých dílů, tak mě strašně moc mě těšíte, protože ten nával těch lajků je tam docela dost slušný. Ty všechny tři party už mají, myslím, že přes 50. Nelhal, myslím, že i ten třetí, fakt že jo. Takže je opravdu vidět, že tahle série se vám líbí, respektive tahle ta hra, což je fajn. A tady je pozor, tady objížďka. Oh, come on, jeď. Hlavně jeď, prosím tě. A ještě víc jsem ztratil. Už jsem to ještě o vteřinu posunul. A to se moc nepovedlo tyhle zatáčky. No, už to chce jiný auto než předokolku, protože to předokolku je to šílený. Těším se na Stratos. Papa nárazníku. Prostě se mu nechtělo už dál přebývat na mém autě, takže já jsem odlehčen, paráda. Crazy zatáčka, to jsem posr... Ježiši Kriste. Já jsem demint, já úplně furt zapomínám. Ach bože. Dobrý, tak paráda. Výborně. S tím se nedá jezdit, nedá se s tím jezdit, oficiálně už s tím nechci jezdit. Už si dojet ten šampionát, už to nechci tohle malýho kripla. Ne, já v offscreenu jezdím se zadokolkou a je to fakt úplně něco jiného, to zadokolka prostě. No, to je prdeli, tak to jsem nasralej, to můžeš Maria. Je to maximálně 142, teďka z toho tady tahám maximum a to auto se mi asi za chvilku rozpadne, jak to tak vypadá. To je docela vtipný tohle, jako. Každopádně tyhle zatáčky se mi moc nedaří. No už jsem myslel, že tam zase pošlu, ježiš. Už ne, žádný kameny, nic. Dojď to už v klidu, ať máme jenom 17 sekund. Ať to zkusím ještě dohnat v další týdnu. Ach jo. Jinak co se týče komentářů, o pohledu, už jsem o tom mluvil, já budu jezdit s takovým pohledem, jaký vyhovuje mě, protože já to hraju. Já vím, že to sice točím pro vás a že je to možná pro vás zajímavější nebo tak něco, ale já se nejsem člověk, který se nachází takhle ovlivňovat, že bych prostě dělal úplně všechno to, co mi řeknete, takže
Nevím, máte prostě smůlu, pokud se vám nelíbí tenhle pohled, tak prostě nekoukejte na tu hru, jednoduchý je to, absolutně jednoduchý. Takže asi takhle, teď jste viděli moji ostrou stránku, protože to bylo fakt břitvácký, víte jak. Samozřejmě si dělám prdel. Mám v plánu teď tenhle let's play natočit se 4 pohledama, takže asi takhle, doufám, že budete spokojený a už si trhněte, laskavě, jo? Dík. Ne, samozřejmě neberte tohle vážně, já si dělám srandu. Teď si dáme teda pohled z kapoty. S tím jsem teda teďka za poslední dobu nejvíc spokojený. Doufám, že tohle to je to povíde. Máme krásné počasí. O, jeď ale, jeď. To nebylo úplně špatný. Hlavně jeď, brácho, kámo. Ne, já jsem nechtěl přeměnit pohled. Sakra, a i to Německo se krásně jede se čtyřkolkou, no, to logický, jasný. Myslím, za dokolem je to fajn. Naštěstí už tam moc předokolek není, jenom vlastně ta Ibiza, že jo, a ten. To akorát nevím, co to je za to. To akorát nevím, co to je za... Probuřek. No, vypadá to, že úplně v zeleném nebudu. A! O je! Jsem tam, ještě tam jsem. Takže to nesmím někde podělat. A pojď, vytáhneme z toho maximum, jo, to už tam mám. Tak, krása, to jo, tohle by šlo, tohle. Ta se vydářila, teď ještě aby se vydařila i tahle, tak. No jsou je. To by šlo. Když to tady nikde nepošlu vyloženě mezi ty šutry, tak bych mohl i tuhle etapu zajet na dobrý umístění, respektive... Tak to jsem kretén, to jsem kretén! To je tak, když si nepřečte ček zatáčku. Jo, tohle se stává i v normální rodině, jako já se to nemůžu, on mi to, já to svedu na to, na spolovice, který mi prostě nahlásil potom zatáčku. Tak to už nebude. Je tam ještě tam je zelený, ale mohl jsem mít krásný náskok. Oh, ne, šutry ne, hlavně šutry ne. Tak teď jsem měla mále. Už vůbec lidi, to by mi dozdělo 14 sekund, tě. To ne, eh. No, tak to bylo docela jako ofous. Jestli tohle zajedu na první místo, tuhle etapu, tak to bude docela jako štěstí. Jeď, káro. Ty to ze sebe vytáhneš, ty na to máš, já ti věřím. pojď. No, to je 42. Jedničková zatáčka, to není moc hezky. Šutry. Uf, dobrý. Šutry jsou fakt strašně nepříjemný. A tady by to vypadá, že ještě budeme v zeleným. O něco málo. O 2 vteřinky, to by šlo. Každopádně mi to ale moc nepomůže na to, abych toho týka dohnal. Jeď, tlač to. No tak, aspoň ten jeden kilák navíc by se ještě vytáhnout mohlo. Jo, ono samozřejmě tohle auto je omezený. Ty relíčka jsou v celkově všechny potom omezený, nemůže to přepálit prostě, že jo. Hlavně nemůžete jet na těch cestách někde 200, že jo, stačí, že už jedete jako někde 160. A pojď do cíle, pojď, tlač to. Jeď brácho, aspoň 5, 4, 3, dobrý, 3, 80, to by šlo. Úplně takhle ho nestáhnu, ale mohl by to třeba někdy jako poslat, nebo tak něco. Jak to vypadá, jsem třetí s 10 vteřinovou ztrátou, mohl bych teda aspoň porazit toho Poláčka, když se mi to tady povede, tato třetí etapa, což doufám, že se mi povede samozřejmě. Tady vypadá asfalt, konkrét. Jo, to by šlo. Hlavně máme čisto, dobrý počasí, což je hlavní, takže pohodka. A žádný šutry samozřejmě, Martine. To jsem si poprvé řekl, vlastně, Martine. Oh, jsem posral, teďka všichni vědí, jak se jmenuju. Tak, Wheels rozhodně, koupil jsem samozřejmě ještě team manažera, samozřejmě to, kouknem na to, můžem na to mrknout. Ne, ježišmarja! To je tak, když máte spletený tlačítka.
Takže jsem si ani neopravil auto, což jsem klidně mohl, ale tak jako to úplně nevadí. Každopádně tady máme lesík, což je crazy, ale furt je to Německo, furt je to asfaltní, takže to tak nějak v cajku. Rozhodně vás varuju, že až budu jezdit se zrakolkou a pojedeme na sněhu, tak to budu neuvěřitelně lamit. To jsem trošku přeťáp. Tak to budu neuvěřitelně lamit, protože jsem to ještě nedostal do ruky. Na tom sněhu to prostě ještě neumím a to už jsem měl takových etap na tom sněhu. S tím zadokolem je to pro mě docela dost těžký. Rozhodně jako jsem pro, že by to chtěl pořídit volant. Ale hold, nejdřív teda musím pořídit ten mikrofon, který by snad měl být příští měsíc. Doufám, že mi ho dodají teda. Takže už bude normální hlas všechno, což je fajn. Docela dobrý náskuček, docela skoro nic. No a potom nějak bych teda šel do toho volantu. S volantem to samozřejmě bude taky dost jiný, pohodně jiný. Ten gamepad je prostě gamepad. Nedokážu si představit tohle hrát na klávesnici, to jako pak rozhodně. Pěkná grafička. Tohle se mi líbí, tenhle lesíček, takhle povedený, všechno krása. Je skoro jak bohemka. Je příjemná zatáčka. No tahle byla teda ještě víc nepříjemná, taková protáhlá svině, co se nedělá jako. Věřím ti. O, trošku nám pištěj brzdy. Řekl bych, že budou asi decentně v prdeli. Tak to jsem trošku nezandal. Taky trošku přeťáp. Jako jo, najet jsem takhle se čtyřkolem a poslat to do té zatáčky takhle s rukávem, to by šlo, to bych vytočil krásně, no, takže to prostě nejde. Jej, diváci jedou. Podpisy budu rozdávat až potom, no to jest. Pozor, tady té zatáčky se bojím. Tak to jsem měl absolutně štěstí, že jsem to vzal ještě víc vnější stopu, jenom bych to napal do těch betonových svíní. Zatáčka, špatná zatáčka. Tak to bolelo. Tak tahle zatáčka mě slušně vynesla, no. Já jsem vlastně zapomněl svůj pohled. No neva. Jaj, to mě stálo 5-sekundový propad. To bylo dost škoda. Teď jdem vlastně z pohledu řidiče, dá se říct. Nebo vlastně z pohledu před volantem. Tenhle ten pohled budu asi nejvíc používat, až budu mít volant. Je to takový nejvíc. A když jako nejlíp se jezdí z té kapoty, to je. Ty brzdy jak svištěj, tyjo, to je moc. Vychytali i zvuky, no, co se mi na tom líbí. Tahle hra je prostě pak jeden velký top. Až teda na ten výběr těch tratí. Jo, to byste jako mohli ještě zlepšit. Já si myslím, že asi takhle 90% to prostě bude. Jako byly už nějaký fix patche, že jo, ale... Chce to ještě dodat obsah, no. Takže bohužel se mi to nepovedlo, tam ta zatáčka byla špatná, to jsem tam poslal ve velké rychlosti a už jsem to nedal. Každopádně já jsem se aspoň dostal tady před poláčka a mám 16-sekundový náskok, který už teda jako čtvrtou etapu teďka asi fakt jako nedoženu, to bych to musel zajet jak nějaký šéfovský párek a to prostě asi jako fakt nedám. Jedině, že prostě můžu doufat, že pan z prvního místa to teďka pošle a bude mít tak 20 sekundovou ztrátu, no. Tak asi takhle, takže tuhle tu etapu pojedeme tady zevnitř. Přímo z volantů. A ty, vyčti normálně, ty šmejde. Majde! Tak samozřejmě, že... No, ty se nám to tady normálně rozpadá, tyjo. Ty zvuky jsou docela zajímavý, jako. Tyhle ty jedničky nemám rád, to už mám radši rád ty. Už mám radši rád ty vracečky, tyhle ty jedničkový zatáčky nejsou moc hezky. No ale o tyhle ani nemluvě. O, to by šlo docela.
Ne, žádný les, žádný hobby Marty, vůbec nic takovýho. To se nedělá, pokud se zajet nebo si střelu. Hej, já mluvím sám se sebou, kdyby byl nějaký retard. Ty brzy jsou dost luxusní, no, ty jak to. To se mi... Prostě, chápete. Tak tohle by mohlo být na zelenou. Proto tak nějak, že bych tam mohl dorazit ještě včas. Pojď, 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 pojď. 2 sekundy. Crazy zatáčka, bacha na to. To je, by mi to vůbec brzdilo ještě, protože ten zvuk se mi fakt nelíbí. Každopádně je to moc top, tyjo. Pěkný volant, jsem se ani nevšiml. Klasik. Dřevěný. Tady máme tu nepříjemnou jedničku, o, žádné kámeni se kýho. Pojď, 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 musím to nahnat, musím tam zandat pěkný náskok, abych prostě překvapil toho týpka na prvním místě a byl takový první. To už to potřebuju docela do toho šampionátu. No, pojď, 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 pojď. No, tak tady to nebude zase tak slavný teda. 3 sekundy, no. Ale tak si nemůžu stěžovat, jsem první. Naštěstí to Německo je fakt takový oddych, no. Dá se to tak říct, jakože. Co stíráš, prosím tě. Vůbec se nevěnuju stěračům a říct. Tuhle zatáčku mu přečet asi hodně brzo, protože já jsem si vůbec jako nějak jako nepostřehl. Co tam máš? Co tam čteš? Co tam hráš piškorky? Ohoho, tak tady mě zachránil ruka. Bože. Ještě, že tam je, ty jo. Tak vracečka. Pome, brácho, to toč. Nice. Tady to vypadá, že jsme trošku nahnali ten náskok. Možná taky ne, abych si úplně tak nevěřil, ale jo, bude trošku větší, bude tam tak 5 sekund možná, doufám, teda, aha, jo, 5 sekund. Pojď, jeď! Ty doufám, že někde naboural ten týpek, to by se docela šiklo být první. Jako rozhodně, hlavně peněžně, kreditově by se to šiklo. No, brzy, nice. Šlo. No, aby ten kopec vůbec vyjel, tady ten kámo. No, jedu. Další vracánek. Ještě jedna vracečka a potom už bude nějaký závěrečný roviňák nebo něco takového trošku. Ale jeď, je tam krásný náskok, pojď, nadspeš tam aspoň 10 vteřin. Pome. Nice, krása, 10 vteřin k dobru. Takže fakt můžu jenom doufat, že to ten Boris někam poslal, ale moc v to nedoufám. Jo, takže neposlal. 6 vteřin, 6 smutných vteřin, jo, to je přesně ta zatáčka, co jsem to tam poslal, úplně zbytečně. Mohl jsem být první, být před panem Kávelsnem, každopádně druhý místo je druhý místo, což je fajnovka. Mám z toho teda 38 920 kreditáků. A skill level 3, new perk slot a new perk, OK. Druhý místo mi teda zůstává, mám 70 bodů, pan Kávelsen má 76 bodů a pode mnou je náš Poláček s 69 bodama. Takže já to mám docela zajímavý, protože jsem byl čtvrtý, třetí, první a druhý. Teďka budu jako pátý nebo jako co? To se mi vůbec moc nelíbí, jako víte jak. No. To by asi tak bylo nějak tak všechno pro tenhle partík, ještě teda vám ukážu, který perk jsem si koupil, už jsme tady odemkli perky, protože už jsem najel určitý počet kilometrů a tady máme vlastně change perks a já jsem si koupil jsem si tady na zadokolky, že mi to 5% vlastně redukuje čas na upgrade.
Tohle by se teďka hodilo vlastně teď, ale to je zatím zbytečný, protože já vlastně teďka v Hostcream jezdím za dokolku a za chvilku nás taky čeká tady, až dojedeme tyhle dvě. Tyhle dvě stage, vlastně další nás čeká, co nás čeká dalšího? No to se mrkne, můžeme zase changenout liverysko klidně, bez problémů. Upgrady teda máme full vlastně, to je jasný. A co nás čeká dalšího? Dalšího nás čeká Finsko. OK, to by nemuselo být úplně špatný. No ale na co se podíváme v příštím díle, takže já doufám, že se samozřejmě těšíte a pokud ano, tak lajkujte, komentujte, odebírejte a ještě jednou vám děkuju za obrovskou podporu u téhle sérky. Mějte se, dar!